Tak jo, máme tu další část naší série Přežil jsem 100 dní v Hardcore Minecraftu. Po minulém díle, který byl takový trošku, no byl dlouhý, měl 2 hodiny, tak jsem se rozhodl, že je začnu konečně stříhat, aby to nebylo právě takhle dlouhý. Pokusím se to sestříhat do půl hodiny z dohromady 3 hodin 25 minut natáčecího času. Jo, to bude hodně práce. Takže si to užijte a jdeme na to. Hnedka 12. den našeho začátku, protože jsme skončili 11. jsem se vydal do vesnice a našel jsem tam Waystone. Jo, prohledal jsem celou vesnici a najednou se tam zjevil. Nechápu jak, ale klikl jsem na ní a našel jsem novou vesnici. Vesnici jménem Beacon Town. Což je docela vtipné, zrovna když máme rozhranou Minecraft Story Mode. Takže v této vesnici jsem strávil několik času mimo natáčení, povedlo se mi najít osobu, protože jsem přidal mod Minecraft.com Live, díky kterému si můžete vzít vesničany a mít s nima děti, mít s nima rodinu a v podstatě je využívat potom na práci. Takže jsem si našel svoji přítelkyni, začal jsem hledat materiály a prohledávat vesnici, abych si našel dům. Dům jsme našli, takový hezký, na skále, nad naším bývalým. Kousek právě od centra města. A začal jsem se s přípravou na nových prací s módama. A to je stát se starostou vesnice. Tak, poté, co jsme si našli dům, jsem se vrhl na první práci. Stavění hospody. Abyste se stali takzvaným obchodníkem, musíte postavit hospodu, skladiště a ještě musíte mít určitý počet srdíček s danou osobou. Což jsem splňoval. Tak jsem se vrhl do stavby právě zmíněné restaurace, do hospody, kam NPCčka chodí, právě když jsou v špatné náladě, kupují si pivo, spí tam, baví se tam, povídají si tam. Dále byla na stavbě potřeba další důležitá věc, a to je skladiště. V těchto skladištích villagerové vám v budoucnu budou platit daně, když se stanete starostou, takže jo, něco z toho získáte. Jsou tady ranky, jsou tady různé věci, máte tady všechny malé vesničanů a můžete dokonce dělat vlastní zákony. Což je fakt jako takový pěkný. Ten mod je hodně inspirovaný hrou The Sims. Tak jsem hospodu vytvořil a začal jsem. K další přípravě jsem již postavil zmíněné skladiště, kde jsem dal 8 čestek a právě jsem tam dal lekternu, s kterou právě to aktivujete. Všechno máte vypsané v blueprintu, který se získáte buď z vesničanu, jeho odkupíte, anebo pomocí 8 papírků a 1 modré květiny. Jak bylo skladiště dokončeno, odemkl jsem mi rank merchant, neboli obchodní. Na další level, aby jsem se dostal, bylo potřeba postavit hřbitov, což už mám, a zmíněnou hospodu, plus mít více srdíček dále s osobama, nebo se víc bavit s lidmama. A hlavně potřebovali jsme ještě postavit jednu věc, a to je místo pro straž, ale k tomu jsem se teďka nevěnoval. Jak jsem v minulém díle se koukal na možnosti dopravy, napadlo mi, hele, co takhle se vrhnu na letadlo? Tak jsem tak udělal. Použil jsem Waystone a zjistil jsem, že tady ještě jedna vesnice. Tak jsem se do ní šel podívat, vesnici jsem rychle vyraboval, nic jsem teda nenašel, krom teda zlata, diamantů, sušenek a pár dřeva. A vrátil jsem se domů a začal jsem kraftit letadlo. Letadlo bylo vycraftěné, pomocí ironu jsem udělal vrtuly. Nejtěžší to bylo udělat smooth pec, který jsem udělal právě pomocí smooth stoneu, 3 pece a iron ingotu. Mezitím se mě a mojí ženě narodilo naše první dítě, Thomas, který teďka bude přibližně něco kolem 2 hodin reálného času sedět u nás doma, než vyrostá, bude moct pracovat nebo dělat cokoliv. Protože máte tady doslova určitý datum času, dokud vám ty děti nevyrostou. Třeba pokud si uděláte dítě v tomto modu, musíte ho mít v inventáři 20 minut, aby vám vyrostl. Pak dáte shift pravý na zem a položíte ho. Tak, části letadla byly položeny a nyní byl čas postavit samotné letadlo. Vytvořil jsem velké letadlo, protože je dobrý, můžete tam dát čestku, není jenom na přepravu, ale i na transport věcí, což se nám budou všude hodit. Letadlo jsem postavil, vyrazil jsem domů a začal jsem kraftit motory. Motory se kraftí takovým těžším způsobem, jak jsem jich říkal, potřebujete to pec, nahoru dáte redstone, potom dáte do prostě vrtuly, irony a dolů dáte zlatý pressure plate.
Pak jsem se vrhnul na nastavení letadla, zjistil jsem, že jak tady mám příliš mnoho věcí, inventář mi nefunguje, tak jsem ho přinastavil a zkusil jsem první let. Letadlem jsem párkrát nabořil, na 6 damage mu to neudělalo, to dělají pouze mobové a přežili jsme. Jediné, co jsem zjistil, žere to spoustu uhlí, takže moc let si nezalítáme, dokud nebude fakt hodně uhlí. Spotřebovalo by to 4 kusy uhlí za oblečení města. Jo, to je docela dobrý. Tak a my jdeme na další den. Tohle byl den 13 až 15. 16. den jsem se rovnou vrhl do práce. Při stavbě samotného letiště jsem použil klasické bloky. Ale abych si ušetřil práci, na malý moment jsem se zapl mod Warterit, díky kterému jsem si udělal takovou menší packu. Díky tomu, že jsem si tam postavil potom nějaké domy, se mi vesnice Beacon Town rozšířila a je momentálně o velikosti 128x128 a mohl jsem začít projekt letiště. Byl jsem malý základní dům, který jsem pojmenoval v podstatě nebo vzal jako své dočasné sídlo. Hlavní dům mám ve Beacon Townu, ale tohle je hlavní budova letiště. Postavil jsem taky jeden velký dům, aby jsem zde rozšířil svoji vesnici. Postavil jsem další skladiště, kde nám budou lidi platit daně. Postavil jsem budovu na enchantování pro villagery a postavil jsem další hospodu. Celý tento projekt zabral asi další 2 dny. Potom jsem se rozhodl, že vezmu letadlo a začnu prozkoumávat oblasti. Našel jsem celkově 5 vesnic, které jsem vyraboval. V každé vesnici se nachází taková obrovská vysoká stavba a to je v podstatě taková hala. V naší vesnici není, protože ta vesnice je menší. Ta hala obsahuje diamanty, ametisty, emeraldy, zlato, různé bloky. Takže doporučuji, kdyby se jenom šli, tak vylutovat. Dále jsme těžil dřevo. Pak mě napadlo, co takhle si jít chvilku prozkoumat. Tak jsem vyrazil pešky z té jedné vesnice a našel jsem hory, našel jsem bažinu, kde jsem sebral spoustu dřeva, našel jsem žábu, tak jsem si ji fotil, vypadá pěkně. Žába je takový můj oblíbený mob v Minecraftu po updatech, je třeba hezčí než pandy, je hezčí než lišky, strašně se mi líbí její fresh animace. Jakmile jsem dřevo bylo nazbíráno, vydal jsem se opět k letadlu a vyrazil jsem na cestu. Potom jsem ještě rychle vyloutoval jednu tu katedrálu, nebo radnice, nebo co to je, a pokračoval jsem na cestě. Dorazil jsem na letiště, dal jsem si den a přemýšlel jsem, co postavit. Podíval jsem se do manuálu a manuál mi řekl, jo, další budova, co bude potřebovat, bude knihovna. Na knihovnu je potřeba 32 knihoven prostě, samotných, ne knížek, ale knihoven. Takže to bude na dlouho, takže to je takový další projekt. Tím pádem jsem se rozhodl, že opět půjdu na stromy. Těžil jsem, chvilku jsem zase těžil a najednou byl den 20. Takže jo, já děkuju, že jste opět sledovali a my se uvidíme u další produkce a hlavně u dalšího dílu naší hardcore série. Poté budeme pokračovat od samozřejmě dne 20 do dnu 30. A to se dozvíte o dalším projektu. Viděli jste video od kanálu DámeHnuc.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či lajku. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či navštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.